Bro and girls, boys and girls, welcome back to the new motherfucker video po týždni. Som nič nevydal, nemal som čo, rozmýšľal som. But hey, dostal som požiadavku na toto. Že ma urobiť reakciu na Sofiu Skalkos. Ako ja neviem, či zo mňa začne byť reakčný kanál. Vyzerám jak chuj, vyzerám jak debil. Vlasy mám zase vrejme mastné, aké vieš, že prážim hranolky. Lebo som si vôbec nezmýval predvčerom. Pôjdem ku kaďarničke piatok. Takže mám kurva, že sviatok. No cap. You get that joke. I have to understand that joke. Takže má to byť vraj preeditované. A neviem čo všetko. Môžem to stlačiť? Kušuj preč. No nepôjdeš tu. No dobre. Tam pakuj head. Presne takýto istý efekt mi to minule skazilo môj televízor, lebo zrazu to začal svietiť niečím iným a potom ty kokos more už nebolo dobre. Takže Sofia Skalkos. Ja nežem obrčiť, nie, proste som dostal, že mňa chodí. Tak okej, pozriem. Čo tam je, ty kokos, čo? Ja, no. Aj šišni, ja z toho unie... A to peklo. A ja prakách by som to nemal mať akože, lebo potom budem ja tu sa čudného. Je to doma, som si tie všetko počuť. What we have here? Sofiu Skalkos, teda všetci poznáme, je to veľká. Mám toľko rokov ako ja, ako si vychrtla a ja by som tak chcel byť. But hej, ja mám s tým menšie komplikácie. Hej, poznáte diabetes všetci určite. A ak nie, tak je to cukrovka. Ak neviete, čo je cukrovka, negoogujte si to, alebo o tom budem robiť samostatné video. Lebo to by akože každého mohlo zaujímať. By the way, už mám vlastný internet, už nie som fujem nadáta, ale do pix. Prank na mamku, mám náušnici v nosu. 24 hodín, to si im extrémne dlhé nechty dáme. Moja spoložečka môže o tom vyprávať, ty kokos. Poslepu si opäť na mňa, co chci z internetu. To si pozriem tiež. Juicy Q&A, ste Sophie. Juicy vraj, hej? A neviem, čo na to bude. Ešte ak sa mám vyjadriť k minulému videu. Vy čo? Ja som povedal. Ne priamo tam v tom videu som to povedal. Ja som povedal, že za každé zdieľanie, ak to dá prvý, ako za zdieľa dostane 5 eur. A zdieľa všetci, že to kde mám tých 5 eur? Kde mám tých 5 eur? Ty to polož. Bude to tak lepšie, ver mi. Ešte na to není čas. Ešte to odlož. Takže, dnes je marec, dneska je 21. Dneska je Blahoslava. Čiže blahoslav všetko nám však mení nám za prvé a tu no krásne vidím, že nikto sa nepýtal tohoto názora, čiže hej. Ako ak si všimli, každom videu sa to niečo pohne. Naskôr to predtým nebola táto polička, nebola to potom hentem ešte tie gitary na skrini, boli tam moje topánky a potom tu pošlo ešte ďalšia polička. Kamo, ono sa tu mení každým dňom a už sú tu dva autobusy pred domom. Čakaj, vidím to Andy a že aj líže, kde je? Andy, ty kukú. Čo ti peče? Takže, ideme na poslepu si objednávam co chci. Draži si to vybrala, je tu bag? To je kopu nejdraži si to vybrala. To se mi nelíbí, počkat. Co jsem vybírala? To ti nemůžu říct, ale je to jako hodně hustý. Už. Co jsem si vybrala? Já vůbec nevím, co to je. Teď si můžeš pojadu toho košíku, co tam máš? Co to je? Tak je hezký, že jo? Všichni, já jste u dnešního videa, já jsem Sofie a dnes tady budu s Katkou, ahoj. Nevím klamať, ta Sofia by za nějaké vyše by pošla, se to volá kej kál biopolosti, ty kokoná mamka povedala. Sofie, chytíme točit video. A dnes, co budeme dělat? Morena. Dnes budeme nakupovat. Sofie bude nakupovat. Ale bude to hodně velká challenge. Protože budeme potřebovat. Telefon, online nakupovat, pak tady mám něco takovýho a něco takovýho. Budeš nakupovat poslepu. What? Vždyť nemůžu to cítit, ten materiál, nebo... Jaký materiál cítit? Co cítit? Jako, když jsi v obchodě, tak cítíš trošku, když nakupuješ poslepu tady. Well yes, but actually no. To je asi ta pointa, nie? Nebo tak když budeš... v obchode, tak to proste bude vyzerať nejako proste. To je Barbie! To je Barbie! A tak. Ja ti říkam, že to bude hodne veľká challenge. Jak to funguje? Že vôbec nebudu vidieť, co kupujú.
No, že... když koupím kraviny. Ne, ne, ne. Tady si něco vylosuješ. Já to, co si vylosuješ, napíšu do hledáčku a ty potom poslepu vybereš jednu tu věc. What the fuck? Jo? Yeah. Bude to strašně velký překvapení pro všechny, co vlastně nakoupíš. A až ty věci přijdou, tak vám je ukážeme. Jo. Těšíš se? Hrozně. Co nakoup... Hrozně se těší, počuvaj. To tam vidíš. Tu priamo číro radosť, kámo. Keby som rád robil tak ten endžoval, čo sa tam vinče na sebe. Má to byť veľa, ako toto video je preefektované. Trošku viac, tak ma napadlo, že robím tam ten simple trick s tou mikinou. Dobre, ja rád nosím mikiny, you know that. A že proste urobí, že... Tak. Tak to sa to robí. So. Popíš dneska? Bylo by to lepší, kdyby to nebylo poslední. Ale to by nebyla challenge. Přesně tak. Takže my můžeme? Já projevám se očami. Okay, tak já si vyberu. Jaliko, nevím, jestli to máš vidět, nebo jestli to nemáš vidět, co si vybereš. Já to nechci vidět. Jako, tak, čekaj, já jim ukážu, že nevidíš. Nevidí to Marka, tak jsi zelený. Nevyzerá, keby, že teraz jde tvá lecá, jak ho obdobím, ty kokos. Ne, ten se ti hodí k mikině. Počkej, já to otevřu. Ale já chápem, Batman. Je má belu. Jsme zkušen. Tohle správně anglicky. A ty ho vybereš. Počkej, malej moment, to musím napsat. Já to bude dlouhé. Než ty napíšeš. Suzhyun. Co Suzhyun? No ať tam právě napsaný. Jak se to čítá? Cushion. Christmas cushion. Cushion. Jenom s krídelkami Comfort Lock sú navrhnuté tak, aby zabránili pretečeniu, nepríjemnému zápachu a krčeniu. Cítim sa slobodná. Nikto a nič ma pri pohybe neobmedzuje. Always platy. Podľa tejto mojej Bible stále neviem nájsť, kto sa pýta. To už niečo vyber. To trvá no už niečo vyber, ty kokos. On scrolluje hore dole, a. Zmáčkla jsem něco. Jo, zmáčkla. Pěknej. A já ti neříknu, co jsi vybrala. Ne, ne. Jo, jo. Ne, ne. Ne, ne. Chceš to vědět, co teď budeš vybírat? Makeup brushes. Ah. Ty potřebuješ, ne? Jo. Wow, tam jsou hodně hezký. Tak ty máš telefon. A jedeš. Já chci tady. No teda, Sofie. Co? Teda. Jako... Co? To se vybrou... Já si říkám, že ty nejvíc populární a ty nejlepší budou úplně na začátku, víš. No, nějaký drahý jsi to vybrala. A tu bag? Víš, to máš radost, víš, to máš drahý. To je to všechno za jedno euro. No jako tu nejdražší jsi tam vybrala. Já to vidím, ty jo, to... Bílý, add to back. Mám bílý? Jo. Jeď na telefon. Mám bílý. Ideme radšej na inšie video, lebo toto video bude mať 4 hodiny a to ja nechcem si editovať. Krápy! What the fuck is to? Kamo, to je Wolverine! Ale nie ako Wolverine, to je ten jeho brat, čo mal tie nech... také. Dobré ráno, čuráku! Dobré ráno, čuráci! Vstáváme. Ale ticho. Jdeme točit video, protože je překvapení. Taky víš, že mě tak teď se zabudí. Já bych som inštantně vraždil prostě, že? Tak Sofie, tady je to překvapení. Jsem koupila takhle extrémně dlouhý nechty. Jsem koupila takhle extrémně... Ja nie som znalec českej gramatiky. But something's wrong. I can feel it. Mě dlouhý nechty. Ale ta challenge bude, že tě to nalepíme a musíš s tím vydržet celý den. Všechny věci musíš s tím vydržet celý den. To je blbé. No to je blbé. Sofie, už to někdo...
nalepla tady ty nechty. Ale vždycky no, s tím vydržela tak hodinu, dvě hodiny. A potom už to dala pryč, protože nemohla otevřít telefon, nemohla vůbec nic dělat. Takže dneska jí to nalepíme. Viděl z toho to transformání. A musí s tím dělat úplně všechno celý den. Co hlasíš? Nějaká legrace. Zmrzlinu. Vem potom na zmrzlinu, jo? Jako... Má to 4 hodiny má ty nechty a to v tom bude spát. Opíte ho i ty doma, slípky mi nesou 50 vajíčok, bude na chlebičky dost. Bude na chlebičky dost. Super, okej. Okay. Nebo Starbucks, co bude štít? Okej. Okay. Máš nějakou odměnu to? Jo? Jo. No tak, jdem to nalepit. Kokos, jaký ďábel, zrazu. Tak lidi, je to hodně jednoduchý, tady jsou takový samolepky. Takhle lidi, ty vole. To se nalepí na ten nehet. Nevypíchni si oko, Sofie. To byl tvůj nápad na tady tu challenge, tak jestli vypíchnu challenge? Oko, to tvůj problém. Challenge? Já nevím, jak s tím budu fungovat. Tak jdeme dělat tu snídaní? Mhm. Já ji budu dělat, ne ty. Ne dělat. Dělá nějaký typ, to je nějak hodnožel, ty gaga. Snídaní a k snídaní si udělám smoothie bowl. No čo? Teď nevím, jestli si udělám smoothie bowl. No teď nevím, jestli si udělám smoothie bowl. Prosím, já potřebujem titulky, titulky. No teď nevím, jestli něco budu jíst, protože nevím, jestli to půjde udělat s těma milovanýma drápama. Au. No jdeme připravit ingredience. Jež, to musím odlupnout. No to není také těžké. To nelupeš, nechte mi, že také to ješ rezať. Teď musím vzít zmražený o... O, to nepřipomíná, ďakujem. A vidím, to tak začína být má. Že to s tým dvojčetem zase nebude fungovať. Ovoce? To si šel ale banán. A není to nešťažké, nerobíš to nechtami. Robíš to iba... Prostavím vám kušiky. Au. No, okej. Okay. A... Zakáš iba takto? Odlupnu, alebo ak to spolu, tak to je neviem. Musíme nakrájať banán. No tak nakrájaj, nech tam mi. Teď musím... Ježiš, tady ten nepořádok z toho banánu, ty. Ok, teď musím ušmiknout tady ten pytel s tím ledovým ovocem, aby jsem to mohla dát do toho mixéru. To bude zajímavé. Lajko na tomto videu, Armin to jste. To je snídaně, to je smoothie bowl. Au! Co křičíš? To bolí. Zkus to ty. Dobré, zkus. To bolí. Ty nechty. Protože... Vy to jsou milí, ty to píši. Jak tě to může bolet? Ano, jak mě uděláš takhle, tak ti to láme nehet. Jako ti vytrhne nehet z ruky. No ty vole! To je hrozný. Máme přesně být ironická. Tady já vím, že mám hlas. Mamka, dobrá. Hele, aspoň tě nikdy nenapadne si dávat akrylický nechty dlouhý. Říkáš, tak to je horší. Jo. Dobrý aspoň. Jo, hodně. Čukná jak zmrzlina. Dej tam. Já mám pochybnosti, že vě, čo je to zmrzlina. Alebo já. Ne, takhle musíš to těma hulkama, než to budeš jíst z ruk. Sofie! Tak je to něco normálné, ty kokos rád. Ok, no asi, na moje opravdová ranní rutina. Vítejte u mé ranní rutiny do školy. Pravda, na začátku každý vyzerá jak z hororu. Vítejte u mé ranní rutiny do školy. Takto, horor, hudba, easy kamo. Scary Moody. Koľkože hodín stáva? Ja stávam skôr. Dobré ráno, stávame, je 3 hodín. Ja neviem, že ty to posledné počujem. Dobré ráno, čurák!
Ja tam vždy počujem, I don't know why. What the fuck is wrong with me? Vstávame. Vstávaj, vstávaj. Nielen špina robí vaše okná matnými, ale aj mikroškrabance. Vyskúšajte Clean 3 v jednom. Opravuje mikroškrabance počas umývania. Dodáva lesk, chráni a opravuje. Clean 3 v jednom. Odporúča 9 z 10 spotrebiteľov. About you. Vždy s doručením. Tak si jdu vybrat vločky a mlíko. No samozřejmě vločky. Jsou tady ty. A tady ty. Když chodím do školy, tak nechci si dělat nějakou snídaní. Já ní bolu z něho pouštěná. Lidi, tady to voní tak nádherně. Koľko druhou vloček si tam dávaš? 1, 2, 3. Proteíno. Tam ešte dám oat milk. A je to hotový. Snídaní taky piju čaj. O víkendech si třeba udělám, nevím, jogurtovou mísu nebo nějakou kaši, ale teď se mi nechce s tím dělat. Už jsem se nasnídala a teď si jdu udělat svoji skincare. Tady to už používám, skincare. Je to sravé a ono to je fakt hrozně dobrý, takže můžu to doporučit. Sravé? A jestli říkáte, proč mám ty gumičky, to je, aby ta voda mě nevlezla do rukávu. Já to fakt nesnáším, ten pocit. Tak už to jenom masíruju. Oh, why am I still here? A nějak jako, že si máme sednout takhle a udělat hlavou takhle. A potom by hlavou, že Momente. Ve škole jsem až do půl čtvrtý a jím tam i oběd. Do půl čtvrtý? K svačině mám hrozný víno. Před hodinou by přišla domů. A k obědu bez kapa. By se dvě minutami, kokos. Takhle rýži a... Já bývám v škole, ty kokos. O půl druhé někdy mi chodí autobus, a když mám 7 hodin, tak bývám do... Těž... No, lebo do půl třetí, kam. What the fuck? A maso. A zeleně. OK, ranná rutina hotová. Ideme na Juicy Q&A. Aha, to som možno videl. Ideme na Juicy Q&A. Ja som dnešne Vria, ja som Sofie a dnes budu odpovídat na vaše pikantní otázky. A my můžeme pikantné, začít. Pozor. Na... Taky někdy v bazénu nebo v moře plavky? Ano, nedávno. To mi jako bylo hrozný. Vlastně nespadly totálně. Jakoby, my jsme byli na jachtě a já jsem Flex. Byla taky na tom kanapě a prostě tam nás řídil s jetským, ne? A já jsem tam ležela takhle na tom kanapě, on mi tady dej video, aby mohli pochopit, o čem mluvím. A jako, ty musíš ležet takhle. Tvůj zadek je jako nahoře, havete. Tak my jsme jeli jako hrozně rychle, hrozně jsme se otáčeli a tak. A já jsem měla takový ty plavky, kde tady se zavazujou na každý straně. A já jsem je asi moc dobře nezavázala. Vlastně byly dobře zavázaný, ale ne. Už to říkám, že najednou cítím, že tam nic nemám na tom zadku, že to je nějak studený. No ja mi celkom ľúto. Dobre, až to idem ukončiť, lebo akože... Moje mentálne zdravie sa dostáva už na minimum. So... Ďakujem, že ste sledovali. Budeme nakrúcať moje ďalšie videá, ktoré máte jeden tunok, druhé tu. Budem rád, ak mi dáte odber. Ideme sa naďalej. Čaša. Alkaša. Teraz takto.
Word.